Na tebe, já jsem to viděla. Poprvé se na tebe usmál. Tak mu něco řekni. Uděj na něho kuk. Uděj na něho na samíka. Kuk. Ještě. Kuk. George musel kouli muži donést, a to rychle. Ale jak? Řekni mu něco. Ty jsi moje. Kouřnice byla jako dlouhá pamatka a i se žlátky. Chci se na tebe smát. Bowlingové kouly, to šlo z kopce moc dobře. Tak, krásný den, respektive krásný. Ono už je skoro jedna, teda kecám, skoro 12 hodin. A u nás je to od rána pěkná divočina. Nestíhám vůbec nic, ani jsem ještě nejedla. Za to naše děti už papaly asi 5krát. Ale je to teda mazec, musím si v tom udělat nějaký systém. Ideálně jsem přemýšlela, že si napíšu nějaký body, který dělat, protože prostě pak najednou zjistíte v 11 hodin, že jste si třeba nevyčistili zuby, jo, protože ve výsledku to je ta nejmenší věc jako v tom celém. Je to mazec, malej skoro vůbec nespí přes den, naštěstí teda spí v noci, jo, takže já si na to zase tak nestěžuju, ale samozřejmě potřeba spát i přes den a je pak přetažený, takže teď tady krmím, čekám, až si budu moct dát já jídlo v rychlosti a Katinku jsem dala lehnout, ale jelikož ještě nespí a v jednu musíme odjet, tak si myslím, že to úplně neklapne, ale necháme v té posteli. No a my právě dneska musíme jet s malým na kontrolu k panu primáři do nemocnice, aby ho poslechla, jestli je všechno v pořádku, takže to dneska jede malej na kontrolu, no. Tak já doufám, že je všechno v pořádku, přibírá a takhle poslechově to já samozřejmě nepoznám, ale doufám, že jo. Nespadneš, já tě vidím. Nespadneš, já tě ještě chytím. Nespadneš. No šup, já jsem tady vedle. Ukaž houpy. Ne to. Jo. A ty taky svítíš, že? Ty dělá. Ty, ahoj. Co to bylo? Nevím. To je nejlepší kolo, jak je hezký. Jak je hezky lehký, tak si dobře ovládá.
a světilka s mochem z Actionu. Za asi 40 korun obě dvě. Vzadu má červený a vepředu má bílý. Ukaž světilka. Tady máš bílý, že? A vzadu ti svítí to červený. Proč jsi tak špinavá? Klasika. Kde je Alo? Ahoj. Čau, Sami. Připrší. A venku prší. Co je? Hezky mu něco řekni, hezky. Daddy. Co tam má? Zaspívej mu prší, prší. Prší, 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 prší. Dělo. Tak, vždycky ráno pouštíme nějakou pohádku, tak dneska jsme si dali Bambiho. Ty chci být. Ty chcou být furt u sebe, respektive jaká ty chce být furt u malýho. Ne, pomalu, jo, zase. Ano. Ano. Povykládej. Dopadlo to trošku jinak, než jsem čekal. No povykládej. Co? Ono čeká, ty zajímají i Disneyovky filmy. Že? Dívej, už padá. On ho pustí teďka. Bude plakat i mamka. Čiž on ho zhodil. Viděla jsi to? Viděla jsi to? Jo. Kde je? Spadl. A užil si veliký bobo. Kde je? Spadl. Kde je? No hledá ho, že? Tam hledá tatínka. Tatínka? Hm. To tu je, dělo. Už našel tatínka. Kde je? Leží tam. To co dělá? Umřel, miláčku. To je Elišej. Dneska je pátek, já jsem vám zase vůbec nic do vlogu nenatočila. Všichni už u nás spí, včetně dětí, díky bohu. Já doteď do sprchy koukám, že mi něco poslala mamka a to je 12 hodin, tak se divím, že nespí. Doteď do sprchy, nechstám si trochu mlíčko dopředu a jdu spát. Ale chtěla jsem říct, že u doktora jsme dopadli dobře, malej už je vlastně v pořádku a zítra jde peska trošku na karneval, ale malý ho nechám radši doma s manželem. Přece jenom se snažíme být hodně opatrní zatím. Tak dneska je sobota, my dneska jdeme s Katinkou na karneval, respektive já jdu s Katinkou na karneval. Manžel bude se Samíkem doma, radši nebudu nic riskovat. A jelikož to je o vesnici vedle, tak prostě jsem doma, když tak do 10 minut. Ale takhle, přemýšlím, jestli nás tam manžel poveze nebo pojedeme autem, nevím, jestli tam zaparkujeme. Takže prostě bych byla doma jako hned, jo, v případě, že by se něco dělo, ale prostě manžel už několikrát hlídal. Já jsem byla třeba s Katy sama v obchodě, on byl s malým, takže nemám strach. Dneska jsem si dala příčesky po strašně dlouhé době a furt to tady tak šteluju. No, toto, já nevím, kde mi končí moje vlasy.
tady někde, no, už ani nevím. Tady někde to krátký. Tady. Tady toto jsou moje vlasy, tady ty krátký cancoury. No, ty příčesky jsou nějaký zničený teda. Ale tak dneska nejde o mě, že jo. Chtěla jsem culík a chtěla jsem, aby to nevypadalo tak blbě. Asi mě to nic moc extra nevypadá s tou gumičkou, no to je jedno. Trošku to musím ještě spravit. Takže já jsem se teďka namalovala, mám připraveno na langoše na oběd. A teď jsem uspala samýka, Katinka je chvilku u babičky, pak půjde spinkat a pak budu chystat Katušku. Vybrala si, že půjde za Olafa, ještě nás čekají pak minimálně jeden karneval a měli by dva. Takže pak půjde ještě za Berušku. Berušku chce jít, anebo má ještě Motýlka, takže uvidíme. Ale chce jít za Berušku, no, takže pokud by byl už jenom jeden karneval, tak půjde prostě za Berušku. No a ty vlasy úplně rozčilou, jako nevím, proč vypadá tak strašně, no, to je jedno. Aspoň to vypadá přirozeně. A nevím, co jsem chtěla říct, to je asi všechno. Nevím. No, jako od rána docela nestíhám, takže musím pohnout.